Dále pan zastupitel Murňák, prosím. Dobrý den. Já bych měl tři interpelace. Mám teda první, že v září jsem požádal jako zastupitel o zvukový záznam z jednání zastupitelstva, protože dost mi byla odepřena s tím, že zvukový záznam slouží jen jako pomůcka pro zápis zasedání a reportér zkartován. Proč je tedy v jednacím řádu zastupitelstva uvedeno, že zvukový záznam je archivován v souladu se spisovým a skartačním řádem a je možné ho kdykoliv poslechnout v oddělení organizačně administrativní? Jak je tedy skutečně nakládáno se zvukovým záznamem po ukončení zápisu? Druhá záležitost, zvukový záznam. Já bych tady v této souvislosti chtěla říct, že zase vycházím z metodického pokynu ministerstva vnitra, kdy vlastně zvukové záznamy jako nevyplývají speciálně z žádného právního předpisu. My máme v našem jednacím řádu, že zvukový záznam se pořizuje v souladu se spisovým a skartačním řádem. My tady vlastně do doby, než se provede zápis a než ověřovatelé tento zápis potvrdí, tak samozřejmě ty zvukové záznamy jsou archivovány a my samozřejmě v souladu se zákonem o hlavním městě Praze umožňujeme všem zastupitelům, aby mohli nahlédnout. To je ta vaše záležitost, kdy samozřejmě tuto možnost a to právo máte a vlastně vedoucí oddělení organizačního vlastně zajišťuje, abyste vy mohli nahlédnout. Takže tolik ke zvukovému záznamu. A pak bych si chtěl teda s technickou, teda, že ten záznam teda skartován není. Takže to mi bylo řečeno špatně. Že ten zvukový záznam skartován teda určitě není. Ve chvíli, kdy je pořízen zápis, tak je skartován zvukový záznam podle spisového řádu. Zvukový záznam se uchovává do doby popisu zápisu ověřovatele. Tak, ještě pan zastupuje Murňák. Se můžou teda podle toho jednacího řádu ty občané vůbec poslechnout, když je skartován, to není jasný. Mohou do doby, než je udělán zápis, ale důležitý je, co je psáno, to je dáno, čili důležitý je zápis, který je podepsán příslušnými ověřovateli zápisu. Zápis je udělán do sekundy, a potom se nemůže být skartován a hlavně je to v tom skartačním řádu, tak je vlastně jako zvukový záznam jako normální dokument a když zastupitelstva má být 10 let uchovat podle skartačního plánu. Novelizovaný spisový řád o tomto nehovoří, čili je platné to, že ve chvíli podpisu ověřovateli je skartován zvukový záznam. Já děkuji, pan zastupitel Nejedlý. Dobrý den, děkuju. Já bych teda jenom rád ještě z kraje vyjádřil dvě věci. Jestli ty technické bychom mohli používat opravdu jako technické. A zároveň teda jsem trošku překvapen, že se 7 dní po zastupitelstvu skartuje jeho zvukový záznam. To mi přijde, že v kontextu toho, jakým způsobem jsou nějaké principy transparence vnímané jako posilování demokratických praktik různých orgánů, tak bych možná apeloval, jestli to máte řešeno nějakým svým vnitřním předpisem, tak abyste ho upravili. A potom ještě ohledně toho zvukového záznamu. Takže já vám budu citovat jednací řád. Společně se zápisem z zasedání zastupitelstva se archivuje prezenční listina s vlastnoručními podpisy přítomných členů zastupitelstva a dalších osob v závodce hostů. Úplné texty předložených materiálů a návrhů usnesení, pozměňovacích návrhů, přehledy o hlasování členů zastupitelstva k jednotlivým bodům programu, výstup z hlasovacího zařízení, texty písemných dotazů členů zastupitelstva, interpelací a jiných dokumentů, které byly předmětem jednání. Originály těchto dokumentů jsou archivovány v organizační administrativní oddělení odboru kanceláře starosty. O zvukovém záznamu tam není ani slovo. Technicky ještě pan zastupitel Murňák. Mě by zajímalo, jestli se nějak ten jednací řád teda měnil, protože tady paragraf 20 to říká prostě, že zápis bude pořízen do 7 dnů od skončení zasedání a spolu se zvukovým záznamem položen organizačně administrativní oddělení odboru kanceláře starosty, kde bude občanům na požádání k dispozici. Takže si z něho mohu poslat dopis. Zvukový záznam se archivuje podle spisového skartačního plánu spisového řádu úřadu městské části Praha 13. Ještě teda poprosím pana magistra Proška.
které to budu načkát, je vůbec palec si zkuste do práci. Pane Rozhodný, tady jste ocitoval jenom kousek, to je ten paragraf, myslím, 21, odstavce 2. Tam se ale hovoří o tom, že po dobu 7 dnů se ten zvukový záznam uchovává, a to pro určitý účel. Ale to, co se archivuje, je uvedeno v témže paragrafu, ale v odstavci číslo 6. No? A není možné si zaměňovat uložení z archivací či z archivárny.